Hej, podívej si, jaký obrovský penis, když hodně se tam šuká. Já jsem se tam cítil jak ryba ve vodě. Jsem šukal krásný holky a slavný. To je tak boží, když 12 lidí v kámošu se zavře obyváku na stole, leží kufr s třeba milionama. To dobře mi tak prostě, dobře mi tak. Kdo z celebrit ti nabízel sex za článek? Tak oni nechodí a nenabízí ti sex za článek, ale spíš ty nabízíš články za sex. No, jinak to řeknu. Měl jsem v posteli pár holek, který bych tam normálně v životě nedostal. Byl by udivený některý boj jako hejtři, jaký jsem šukal krásný holky a slavný. Jenom díky tomu, že jsem měl ten mediální vliv. V očích těch lidí, těch celebrit, je ten článek v tom bulváru naprosto největší meta. Je stojí vejš než peníze, štěstí, rodina, dítě. Je to nejvíc. Prostě každá holka chce být slavná. Je fascinující, jak ty finalistky Miss, vždycky legrační, jak vždycky je to tkali fotografové a šéfredaktoři a novináři. A to prostředí je opravdu velmi promiskuidní a velmi zvláštní. To prostředí vůbec toho showbiznisu je vysoce konkurenční, který se tam provádí švindluje a lže, jsou tam velmi nekvalitních charaktery, hodně se tam šuká. Já jsem se tom cítil jak ryba ve vodě. To bylo super. Máš spíše články, které jsou čtený, máš peníze, šukáš holky, který bys nikde šukal. Holka tě může nabídnout sex. Co tě může nabídnout chlap? Informace. V tom bulváru to přece funguje tak. Já když jsem dělal v Hladí frontě a nedělal jsem bulvár, tak jsem si myslel, že ty informace dávají tomu bulváru nějaký tyhle ty anonymní čtenáři, ale ty informace dávají všechny bulváru ty celebrity. Z mnoha pohnutek. Chtějí si sami pomoct, chtějí ublížit ty druhý celebrity, chtějí získat nějakou výhodu. Takže to je neustálý prostě handlování prostě informací. Když jsi v tom vlivovém médiu potom a jsi vlivný bulvární, tak to za tebou chodí samo. Jednu dobu, když chtěl někomu ublížit, tak už psal mě a ne do blesku, psal mě. Pač viděl, že to se mi bude líbit a já to rozpálím. Takže nakonec už nic neinvestiguješ, nakonec za tebou to přichází samo, ty informace. Přichází jich hodně a jsou pravidelně. Finalista reality show Vyvolení 3, David Holovský se jmenoval, mi poslal svůj penis, obrovský penis, jakože je holka, že s tím měla sex a vyfotila si jeho penis a já jsem vyfotil takový penis na tom monitoru. Už to bylo asi po pátý, co mi něco ze své intimní sféry posílala jej nějaká holka. Tak už jsem mu musel napsat, no, ať se naučí vyjmenovaný slova PV, že to je poznat, to píše on, no. A otiskli jste ten penis? Jasně, jsem ten, jasně, ježišmarja. Mě zajímal vždycky jenom spokojený čtenář a spokojený vydavatel. Do té reality show bar si nešel jenom kvůli penězům. Šel si tam kvůli slávě. Ano, lákalo mě to svým způsobem. Lákalo mě i ten formát jako takovej, pak jsem žil s tou Kačenkou. A to je unikátní příležitost, být v reality show. Ať to máš tak jakýkoliv. Já jsem se ocitl ve světě, kde bylo možné naprosto všechno. Neplatili pravidla prostě běžný, který platí na zbytku země koule. Když jsem se tam jednou zhroutil a ve 4 ráno jsem si nechal zavolat dramaturga a řekl jsem mu, že končím, že už tam nechci být, že mě nechali 3 dny vyspat, tak mi řekli, nikam nepůjdeš, my tě nemůžeme vyloučit, my tě potřebujeme, bez tebe, to je úplně v prdeli ta show, kdyby se to tady zapálil celý, tak tě nemůžeme vyhodit. Fascinující, to sociologická studie. Mě zajímá psychologie. To je tak boží, když 12 lidí v kámošu se zavře obyváku na stole, leží kufr s třeba milionama, to zamíchá. Strašně mě to bavilo, zajímalo mě to, chtěl jsem toho být součástí. A jak se teda z té show člověk dostane do bulváru? No já jsem prostě byl jak už jakoby uváděný jako vlastně novinář v té době. Prostě, já jsem studoval, jsem byl publicista. No a nějakým způsobem jsem v té show byli celebrity jako opravdický a jsem to vlastně byl jako nějaký interakce a byl jsem vtipnej. Je obrovský nedostatek v segmentu bulváru, je obrovský nedostatek kvalitních novinářů, jakoby. To bych dělal většinou košťata. Články píšou editoři, ale potřebuješ takový ty košťata, který chodí na ty večírky, tam poslouchají ty drby a tak. Ale nejcennější z hlediska lidských zdrojů, co v té redakci můžeš mít, je takzvaný kauzař. Ty těch je strašně málo. 10, 15, jsou nejlíp placený. Bulvár potřebuje lidi, ty velký bulváry, který umějí psát a zároveň investigovat nebo přinášet vlastní témata. Odhalovat kauzy a psa. To jsou nejcennější lidi, takzvaní kauzaři. Mají výborný nástupní platy. A zřejmě někdo usoudil, vydavatel tehdy Antonín Herbek mě viděl, že píšu
a viděl, jak se projevuju a viděl moji interakci s ostatními celebritami, jak jsem to hodně glosoval a pochopil, že bych byl asi perspektivní kádr. No, oslovil mě a dal mi nabídku, abych šel psát do týdeníku Spy jako redaktor, já ještě na škole, a nabídl mi honorář, který značně převyšoval jako tehdejší... Jako... Kolik? Ten, když jsem, můj nástupní plat byl snad něco jako 30 tisíc s perspektivou dalšího růstu, ale já jsem vlastně tam u té práce chodil, já nevím, 3 dny v týdnu. A takže jsem najednou si polepšil jako dost jako příjmově. A v Mladý frontě jsem měl kolik? Strašně málo. To byla prestiž. V Mladý frontě jsem měl třeba 7 tisíc za měsíc, pak jsem psal vždycky ta příloha víkend, kde jsem byl vlastně týdenník, dá se říct. Takže jsem psal pro tu Mladou frontu a psal jsem skeče pro rádio a viděl jsem sice nějakých 15, 17 tisíc měsíčně, a na té škole to bylo super, já jsem byl u rodičů. A psal jsem vlastně do 3 periodik, jsem to tak jako honil. A jednou jsem dostal nabídku na stálé místo. No, tak jsem to samozřejmě vzal, no a pak už to šlo strašně rychle, strašně rychle. Za rok jsem byl šéfredaktor, já v té Mladé frontě bych, jestli bych vůbec to dočkal, tak bych to čekal do 55 let. Ty jsi bulvár nesnášel a šel si pracovat do bulváru. Jsem si vlastně splnil sen těch ostatních jako novinářů, že co to je, ono to je takový, člověk píše a chce by to někdo četl, tam máš takový pořad, tak se na něj díval. Já jsem sice nepsal do Mladé fronty, psal jsem o Leošovi Marešovi a o Ivetě Bartošovi, no ale oslovoval jsem najednou prostě obrovský jako spektrum jako čtenářů. Mně to tak přišlo v té době. Já jsem mohl za to placený. Kolik ti bylo? 22, 20, 23. Takže šéfredaktorem jsi se stal ve 24? Já nechci lhát. Možná 25, 26. A to byl další zase skok. Nešlo o prachy, když jsem měl dvakrát tolik, ale šlo o to, že jsem najednou měl časopis a mohl jsem se kreativně realizovat. Já jsem najednou mohl prostě určovat takový směr a video tam dal o volnou ruku a já jsem měl paparazzi, korupce a redaktory a ten redakční tým a mohl jsem jakoby dát styl tomu časopisu. Tak to jako kopíroval jsi britský bulvár? Jo, já britský bulvár považuji za nejkvalitější bulvár na světě. Nejde, ještě americký National Enquirer, každopádně britský bulvár je vždycky můj vzor. Když vždycky celebrity u nás nadávají, jak je bulvár tady zlý, tak vždycky říkám, hej, podívej se, jak vypadá bulvár v Anglii. V každý zemi je ten bulvár jiný, ale britský, já miluji britský bulvár, taky to hrabání se v těch odpadkových koších. Já jsem anglofil a dlouho jsem žil představit, že co je britské, to je dobré. Miluji seriál Jistě pane ministře a Bennyho Hilla a ten humor anglický mám rád. A pak, když jsem byl v Anglii, tak jsem byl rozčarovaný, když jsem viděl ten White Trash. Mimochodem ve Velké Británii běží ročně 300 různých reality show. A anglický bulvár je velmi tvrdý, strašně se mi líbil. Vždycky jsem se snažil se jim inspirovat. A bylo to nesmírně plodné období v tom Spy, kde jsem vlastně byl 3 roky, jsme se zaměřovali na vztahy. Jaký jsi měl plat jako šéfredaktor? To už jsem bral jíst, to už jsem bral nějakých 60-70 tisíc. K tomu samozřejmě dalších množství výhod, že jo. Máš úplatky a dárky a máš postavení a velmi to, a v té době ještě nebyly tak jako rozšířené internetový bulváry a mimochodem ten byl taky málo tištěných bulvárů. A ten Spy byl takový jako legendární časopis, vlastně to byl první bulvár, co nám začal vycházet. A já jsem začínal nějakým 40 tisícovým nákladu. A to, pro mě to bylo něco neuvěřitelného. Vlastně bylo jedno, že to je bulvár. Já jsem prostě byl šéfredaktorem média, periodika. Já jsem hlavně papír. To bylo boží. A hnedka vedle byla redakce Super.cz, což je vůbec nejčtenější médium v zemi. To jsem pak taky dostal. Pak už jsi přecházel do těch bulvárů, šel si tam, kdo ti nabídl nejvíc ano, peněz. Ano, ano, ano. Já jsem nebyl nikdy vyhozený. Já jsem vždycky... Někdo tě přeplatil vždycky. Ano, ano, ano. Ale já jsem vždycky oznámil dopředu a prostě jsem akorát vždycky šel jako za lepší nabídkou. Ale třeba to vydavatele Spy, Antonína Hebeka jsem zradit nedokázal a byl jsem tam, jsem dostával lepší nabídky než ve Spy. Ale byl jsem s ním až jako do konce, než on to vydavatelství prodal. Mě vlastně všechno mě vlastně naučil Antonín Herbek. A to už přišel online a přišla nabídka z onlineu. A to byl zase fascinující svět, že jo, který mě naprosto pohltil. Jsem vlastně přešel z nějaký týdenní periodicity do vteřinové periodicity, nebo vlastně do úplného prostředí. Pavle, řekni mi 3 knihy, které tě poznamenaly. Michel Elebek, Možnost ostrova, Dobrodružství Toma Sawyera a Huckleberryho Finna.
A do dneška jsem schopný citovat celý pasáže z Žila Verna. Nejradši jsem měl Tady úplný ostrov. Co říkáš na toho posledního Oldbecka? Ještě jsem ho nečetl. Já jsem díky němu zjistil, že jsem levičák. Dokonce jsem se s ním osobně setkal. Já bych uměl takhle psát, no. Fascinující. Jak to, že jsi nečet posledního Oldbecka, takový téma? No, protože teď se ujíždím už asi 3 roky na severský krimi a tajím to. Každopádně nechápu, jak jsem schopný objevovat takového antisemitu, rasistu, ale prostě on je genius, geniální spisovatel. OK. 3 filmy, které tě nějakým způsobem ovlivnily? No, ovlivnily asi silné slovo. Mám rád film Vrchní prchni. Ovlivnil mě film s Jimem Carreym. Čekej to. Bych ho řekl v češtině, Truman Show. To je podle mě film, který je tak strašně nadčasový, že by se měl pouštět jako povináta ve školách. A čím tě ovlivnil? Já se na něj díval furt dokola. Jsem v té době jako byl vlastně dělal kariéru v médiích, byl jsem strašně mladý a byl jsem jako nahoře. A byla ta doba těch reality show a vlastně tady vlastně ta televizní zábava byla vlastně úplně někde jde až deska. A ten film má fantasticky napsaný scénář. A strašně mě baví na něm to, že když se na ní díváš znova, tak objevuješ nový věci. Sentimentální jsem taky, že samozřejmě, on je geniální herec. A to je prostě film, který můžu vidět tisíc a furt dokola se ní můžu dívat. A vždycky budu znova jim jako fascinovaný. A kvůli tomu jsi šel do té reality show bar? Ne, do reality show bar jsem šel, protože jsem chtěl peníze. Oni mě oslovili a nabídli mi nějaký prachy. Kolik? Asi 100 tisíc jako základ. A já jsem, že jsem syn židovského obchodníka, tak jsem si chytře vynutil další prachy za každý natáčecí den, kdy tam strávím, asi 3 000 korun na den. A to jsem udělal proto, že jsem objevil chybu v pravidlech té reality show. Oni už to vysílali předtím v několika zemích. A tam bojovali 2 týmy proti sobě a vylučovalo se tak z toho pořadu, že si navzájem v tom týmu každým udělovali mezi sebou plusy a mínusy a ty 2, co byly na tom nejhůř, tak pak šli do nějakých horkých křesel a diváci vyhazovali. A já jsem si spočítal, když jsme nás 6 a udělujeme si každou neděli plusy a mínusy a já budu mít komplice, který mě bude na slovo poslouchat v tom týmu, bude dávat plusy a mínusy, jak já budu chtít. A 2 holky ideálně, nebo 2 lidi v tom dokážu proti sobě tak poštvat, že se nikdy navzájem nedají. Takže nemůžu vypadnout z toho pořadu. A to se zápětí ukázalo. To už ho teda někdo nasledoval samozřejmě, ale opravdu skutečně jsme zůstali jenom já s komplicem v tom našem červeném týmu. Takže jsem tam zůstal dlouho v tom pořadu, skoro až do konce a koupil jsem si auto za to. 300 tisíc jsem si tam viděl. Popiš mi 3 charakterové vlastnosti, které musí mít bulvární hyena. Musím mít asi nějaký snížený jako práh jako svědomí. Jako bylo málo věcí, který s tím jsem se já zastavil. Já jsem musel zjistit, že nějaký umělec má HIV, aby to nenapsal. Opravdu, když neumíralo dítě, nebo to nebylo AIDS, tak jsem to psal. Mm-hmm, 2. vlastnost. Musíš být dobrý, jestli to chceš dělat fakt dobře, musíš být trošku psycholog. Neustále manipuluješ ty objekty, o kterých píšeš. Potřebuješ od nich získávat informace, uzavíráš s tím krátkodobá spojenectví, že jo? Který je musí připadat výhodná. Máš úplně normální síť zdrojů, jako každý jiný novinář, musí s nima pracovat. A 3. vlastnost? No, nesmíš si to moc brát, no. Musíš prostě to rozsekat, někoho rozvést, jít domů a namazat si rohlík s máslem. Opravdu ovlivňuješ jako život jako lidí. Jsme opravdu v tom spaji rozvrátili několik desítek prostě vztahů, děti plakali. Počítal jsi někde, kolik se rozvedl pár? My to spočítali ve tom spaji, jsem tam končil, tak mi to nějak jako zkoušeli spočítat. A říkali, že jsme rozvrátili si 50 jako v pevných vztahů, někdy i několikrát. A mrzel tě nějaký rozchod nebo rozvod? Pak až zpětně jsem si hodně popřemýšlel, že když jsem byl, tak jsem byl cynický, jsem byl tam. Mrzely mě některé věci, co jsem jako musel udělat a nechtěl jsem, ale udělal jsem je. Na který například? Třeba mě bylo hrozně líto muzikanta Honzy Muchova, vlastně polovinu kapely Ecstasy of Santa Teresa, mám ho rád a slávista, výborný muzikant a
To je ten kluk vlastně, který vůbec nebyl jako v mainstreamu, ale prostě v žánrově, okrajovém žánru. A co jsi mu udělal? Já jsem mu nic neudělal, já jsem poslal na letiště číhat svoje paparazzi na Rytmuse. S nějakou buchtou a oni jak tam číhali na toho Rytmuse. No tak z té letištní haly vyšel Honza Muchov a s Milenkou, která líbal se s ní a on měl doma asi měsíční dítě a manželku a prostě jsme ten materiál jsme nafotili a já jsem jako nemohl to prostě, to bylo hodně neprofesionální, jako by tomu vydavateli to zapřít, nebo, no prostě jsme to tam, prostě jsme to dali. Ten čas těch fotografů je hodně drahý. A vlastně jsme rozvedli skoro kluka, který vlastně normálně o to vůbec nezavadil. A ten samý večer, kdy to vyšlo, mi volala ta jeho manželka, děkovala mi vlastně, že jsem jako otevřel oči a pak to vlastně nějak spitlíkovali jako dokonce a zachránili. A to bylo takový, to by bylo fakt jako líto. No mi bylo líto Matěje Homoly, který jsme nachytali s Milenkou v dodávce u silnice. Pak jsem věděl, že Dalinka Rolincová podvádí taky, ale inteligentnějc a měl jsem ho rád, toho Homolu. No ale tak... Nějaká jiná kauza než rozvod, která tě mrzí? No a zpětně... Já jsem byl jeden z hlavních jakoby, lídrů kauzy Iveta Bartošová. A já jsem asi oznámil smrt Ivety Bartošové na Extra.cz. A ten to byl fenomén, který překračoval naše hranice. A pak, když jsem zpětně bilancoval toto období, tak jsem si uvědomil, že jsem občas dělal to, co by bulvár dělat neměl, co jsem vyčítal ostatním bulvárům. Že jsem řídil ten tok těch událostí. Ten bulvár někdy jde tak daleko, že vytvoří sám nějakou událost. Vrah Kramný třeba, když třetí den nešel na hrob té zavražděné manželky a té dcery, tak ten blesku zaplatil, aby tam přišel se vyfotit. Už tam ty paparazzi číhali 3 dny v tom křoví. A já jsem jednou třeba, jak se furt pral ten Macura s tím rychtářem, nevím, jak se furt prali, tak obrovská poptávka po těch článcích byla. 3, 4, 5 denně. Lidi to chtěli číst a nějak se nic nedělo už druhý den. Akorát jsem zjistil, že Iveta někam utekla Richtářovi zase. A jak se nic nedělo, tak jsme tomu Josefovi Richtářovi hodili informaci, že Iveta je u Macury v tom penzionu pro ty týraný ženy, což byla naprostá lež. A ten Richtář tam vyrazil, my jsme poslali policii hnedka, protože tam bylo jasný, že tam začne řádit a vlastně a tak skončilo Honička. Jsem se vlastně zrežíroval celý sám. A pak jsem a to si... tě mrzí. To mě mrzí, no. To jsem prostě neměl. To jsem prostě neměl, no. A obecně smrt Bartošové tě mrzí? Mě, tak je mi líto jako každého jiného člověka, že jo, ale takový to zabilý bulvár, zabil si ty, zabilý Iveta Bartošová, jsem se s ní dobře znal, se zabila sama. Já jsem jí dokonce přes smrti jsme zaměstnávali krátce v Extra, tam psala nám tam takový sloupky s tím svým Josefem Richtářem a Iveta Bartošová byla prostě naprosto nevylečitelná alkoholička, která 15 let devastovala sama sebe prostě alkoholem a práškama. Podepisovala reverzi ve všech typech léčebných zařízení. Alkoholismus žen je strašná věc. A prostě její jako životní styl a možná výběr partnerů jako životních prostě nebyl jako úplně optimální. No. Miluju seriály. Já taky. Všechny. Prostě Vikingové, House of Cards, Hravotrůny, miluju Most, všechno severský, všechno musím vidět. Těším se na ty další série. Já jsem prostě seriálový typ, no mám takový seznam seriálu, který ještě musím vidět, stahuju a koukám na seriál, a v boku na ně koukám. Mm-hmm. Já koukám na seriály. Mm-hmm. I na český. Tak řekni mi nějaký oblíbený. Psal jsem v ulici 3 roky. Strašně se mi líbil norsko-dánský seriál Most. Doporučuji jako vřele. Uh-huh. Já miluji takovou tu depresi severskou. Uh-huh. A co říkáš na ten americký remake toho Mostu? Já jsem neviděl, jeden trailer jsem viděl. A já už to nemůžu vidět. Já miluji ságu Norénovou. Já mám několik přátel s Aspergerovým syndromem. Já se vlastně musím představit takový s jinými hercema. Třeba u toho House of Cards se těším, až si pustím tu britskou původní verzi, která je ještě lepší než ta americká. Uh-huh. Ale americký remake Mostu na ten opravdu nejsem zvědavý. Teď se mi strašně líbilo, to jsem taky zkoukl úplně na jeden zátah. Ale už si nevzpomenu, jak se to jmenovalo, ale to byla pecka. O čem to bylo? To bylo z toho 19. století, jak se vrátí ten do té Anglie a převezme tam to město. A hraje to charismatický herec, který už chcete všechny šukat, když ho vidíte. Temný, to je, a sám to i produkoval. Jo, Tom Hardy. Tom Hardy.
už to je taky skoro Tom Hardy. A to dcera se ale jmenovala... Tabu se mi líbilo. Já jsem koukala jenom kvůli němu na ten seriál. Mně se strašně poctivá, já mám ještě to, je to poctivý, strašně poctivá dobovka. Já třeba miluju to Arka Poirota, jo. Mm-hmm. Já miluju, jak to Art Deco, jak to propracovaný. A to Tabu taky na tom ulítlo strašně finančně. Bylo hrozně jako dobře zmáknutý, dobově. A tady ta doba je malově zachycovaná. To se mi líbilo hodně, škoda, to má nějaký už jako pokračování. Byl jsi opilej mocí? Byl jsem opilej mocí. Jsem najednou dostal ten Super.cz, což je periodikum, který má 2 miliony unikátních čtenářů denně. Dostal jsem prsten, který vládne všem. A mohl jsem jakoby těma článkama si třeba vřizovat účty s celebritama, který jsem neměl rád. A byl jsem strašně důležitý, protože ten Super.cz prostě tam ty celebrity některý neznají nic jiného než článek na Super.cz. A dost jsem začal jsem jako dost jako panovat. Dost jsem jakoby, ale naštěstí jsem se jako rychle srovnal, naštěstí. Ale... Srovnává tě manželka? No ani tak nespíš kolegové z těch seriózních novin. A ono totiž ti to opravdu jako dává jakoby pocit jakoby moci. A ono to je vlastně tam, je vlastně moc. A protože v tom bulváru je hodně jako nekvality v těch redakcích, tak je právě hrozný, že ty bulvární novináři jsou většinou nekvalitní. A jsou to stejně vlastně nekvalitní lidi jako většina těch celebrit. Ale oni píšou do sdělovacích prostředků, že jo. Takže jsou to většinou jako pokřivené charaktery. A bylo tě na začátku trošku šofl z toho, co jsi dělal? Nebo vůbec ne? No na začátku ne, protože jsem byl redaktor a psal jsem ty veselý články o těch celebritách. No, pak, když jsem se stal šéfredaktor a už jsem vlastně určoval kurz, a co se bude, a tak nesmíš mít dělat tyhle ty, to musíš sobě okamžitě potlačit, nebo tu práci nemůžeš dělat. No já a bylo tam něco, ten pocit, který jsi potlačoval? Bylo, ale strašně rychle jsem se s tím srovnal. Staneš se šéf-redaktorkou z redaktorky, to je velký rozdíl, a koordinuješ činnost paparazzi. Ukazuješ takhle prstem na lidi, kteří mají sledovat. Zvíš, necháš někoho sledovat non-stop, 2 dny v kuse. Takže ten pocit moci funguje velmi rychle. To musí dělat zodpovědní lidi, tu práci. Profesionálové. Ale tomu bohužel patří, že se od toho vlastně musíš oprostit. Já nemůžu se trápit tím, že ten, koho si poslal sledovačku, má doma 3 děti a jsou to celebrity. Můžeš si to dělat. Co chceš. Jaká byla první žaloba, kterou si řešil? Oni, prosím tě, ono to je ve skutečnosti jinak. Takzvanou žalobou končí naprosto minimum sporu mezi celebritou a bulvárem. Většinou se to řeší předžalobní výzvou, protože nikdo nikoho žalovat nechce ve skutečnosti. Jaká byla předžalobní výzva? Přijde předžalobní. Já už si vlastně ani nevzpomenu. Ty jsi o toho člověk taky vlastně, tam je právní oddělení, u toho vydavatel to jakoby řeší. Když to děláš pořádně, tak jich moc nechodí těch předžalobních výzev. A když chodí, tak jsou na to takový nátlakový předžalobní výzvy. Oni vědí, že to je nepříjemný pro tu redakci, tak pošlou předžalobní výzvu. Ty nechceš mít nějaký problém, nechceš se tahat s právníkama někde po soudech, tak to opravíš. Ve skutečnosti. Ale žalobou skončí úplně minimum těch sporů. Nebo končívalo v době, když ještě nepadly takové pálky. Ta celebrita vždycky přistoupí na to, že vydáš 5 článků pozitivních, vždycky to vyhandluješ. Mm-hmm. Takže když děláš chyby, tak žádný jakoby, žaloby nejsou. Ale potom, jak přituhlo, předělili ten zákon na ochranu osobnosti, tak začaly ty celebrity vlastně vývoz zneužívat a dostáváš předžalobní výzvy neuvěřitelného typu. Herec Pavel Trávníček poslal předžalobní výzvu, požadoval 400 000 korun po mojím vydavateli za moje označení, že je princ 3 fernetů. Chtěl 400 000. Jo, třeba. Někdy byli velice obskurní. Jak to dopadlo? Stáhnul to, pak jsem mu pohrozil. Jsem mu naznačil jednu informaci z intimní sféry a on se zatáhl. Počkal, až skončím v extrace, pak to zažaloval znovu a uspěl. Oni se mu omluvili a nějak to s tím vyrovnali. Dneska velmi přituhlo. Dneska mají bulváry velmi přísný kodexy. Dneska už taky nejsou ty žaloby skoro dneska. Jsou všichni dohodnutý. Dneska bulvár u nás dodržuje často důsledněji nějaký redakční kodexy než seriózní média. A ta ochrana té osobnosti dneska je tak specifikovaná u toho, tady v tom segmentu speciálně, že opravdu ty celebrity už nemusí snášet takovou kritiku jako dřív, tím, že jsou osoby veřejného zájmu a padají vysoké pokuty u těch soudů. A navíc dneska už nemusíš prokázat újmu, že ti to způsobilo nějakou újmu, že ti čekadovali dítě ve škole. No a jak padlo pár milionových flastrů, a jak, tak bulvár se velice rychle zkultivoval. Takže dneska opravdu těch žalob je strašně málo
A i v těch nejtvrdších bulvárech, Red Bull Života Pestrý se dodržují, opravdu jsem až překvapený, občas po něm píšu ještě pořád, tak jsem až překvapený, jak se tam musí zdrojovat. Prostě jsou velmi dneska kultivovaný. Dneska český bulvár nelže. Počkej, ty jsi řekl pár milionových, to byla jedna, ne? Vašut vysoudil Vašut milion? Jako první vysoudil milion. Neprokázal újmu. Uh-huh. To byl obrovský zlom. Jsem do dneška přesvědčený, že to nebylo čistý. Že to pomohl Töpfr ústavního soudu, si myslím, a pak následovali další, že jo. Karel Roden teď vysoudil několik milionů, dokonce za biologickou matkou svých dětí. Roden zažaloval několik vydavatelství k domu najednou, aha, uspěl v Emprese, v týdníkem Sedmička, a to 3 miliony korun tam padly. A ještě si a něco... A co napsali? On žil ve velmi pro lidi bizarním trojúhelníku, ve kterém prostě už si pořídil vlastně dítě s jinou ženou, než byla jeho manželka, aby prostě založil rodinu a vlastně žili jakoby ve třech. Já jsem byl u začátku tady té kauzy a tak lidi to zajímá, že Roden má vlastně manželku a i tu druhou a žijou ve třech a jak žijou a co to je, švédská trojka nebo jak to, tak to... Takže se to o tom psalo, bylo to velmi čtený, Karel Roden je, třeba by to na který je zájem. No a mezi tím, jak se trochu změnily ty zákony, tak Karel Roden si prostě počkal a nakonec se to vysoudil, protože už to byl nepřiměřený zásah do soukromí. Si fotit nějakou zubařku, která má dítě s Rodenem, s kočárem, byl to ta precedentní rozsudek, ale posunul tu hranici. No. Každopádně velmi chytře si počkal Roden a dneska opravdu ty právníci, jak v Americe, jsou právníci, kteří vyzývají pacienty a žalují zdravotnický systém, tak u nás teď jsou právníci, co hledají chyby v bulváru a žalují bulvár. Pač už se padají miliony a ne 100 tisíce. Jakou hudbu posloucháš? Popovou a střední proud. Českou? Ne, jo, já mám rád Manic Street Preachers, to je taková levičářská kapela, což teďka mě jinak zachraňuje. No, ale jinak já poslouchám střední proud, což nad přiznávám, protože jsem, mě teďka, manželka mi přišla z iPhoneu na, já tam takový sám, písničky na pokr, do sluchátek. A 25 nejpředávanějších skladeb. Uh-huh. A byl jsem s tím konfrontovaný. A to byla hodně smutná písnička. 4x Michal David, God Gunčíková, nemám prostě vkus, no, nemám prostě hudební vkus. Schopili jsme Kabáty, Tři sestry, neposlouchám operu. A v pubertě jsi poslouchal co? V pubertě, když mi bylo 12, 13, jsem poslouchal Roxette, pak Jacksona, uh-huh, a pak Landu. Pak jsem se probral a chtěl jsem nám poslouchat Kabáty a sestry. Nemám hudební vkus. Jsem velmi nenáročný posluchač, ale nikomu to neřeknu, že nikdy. To vůbec, mi to taky nikomu neříká. Country mám rád. Ne. Country a bluegrass, mám rád country a bluegrass a pouštím to i těm dětem. A to mi k tobě vůbec nesedí. Tak si někdy půst jako kolední country, americkou. Strašně, country nádherná. Jsem v tom byl vychovaný, v té muzice. Ty jsi musel hodně lidi srát. A vyhrožoval tě někdo, že ublíží třeba tvé rodině? Se výrušky zažil, ale ku podivu ne v tom bulvárním segmentu, si nikdo nakonec nedovolil, i když jsem byli našli se výjimky, ale zažil jsem to, řešil jsem to a drtivá většina těch věcí se k mým blízkým nikdy nedostala. Pominuli kauzu Marek Vít, kdy se k ním dostala, tak tohle jsem jako vždycky dokázal jako vyřešit tak rychle, že se to mých blížích jako nějak jako nedotklo. Ani ta informace k ním jako nedošla. A vyhrožoval ti přímo on, nebo ne? Ne, vůbec nechci mluvit. Výrušky jsem zažil. A jenom v rámci kauze Vít? Nejenom v rámci kauze Vít, i v bulváru. Byly prostě situace, kdy se významná celebrita, já nebudu Partyšovou jmenovat, prostě se spustila s velmi nebezpečným člověkem a vědělo se to, ale nikdo se to netroufl napsat a já jsem to zveřejnil tu informaci a vlastně jsem jako posvítil najednou mimo ten segment toho bulváru, mimo ten kruh a svítil jsem na někoho, kdo vlastně v tom jako nebyl a byl, nechtěl by jej vidět a to se mu nelíbilo, nebyl součástí toho cirkusu a já jsem ho do něj začal vtahovat a to se mu nelíbilo samozřejmě. A co ti chtěl udělat? Nic, začal jsem vyhrožování toho typu, kdo vyhrožuje, ten ti neublíží. Člověk, když se ublíží, tak ti prostě ublíží. To je zákon číslo jedna, čili většinu výhružek opravdu nebereš vážně v té pozici. Uh-huh.
Ale tohle to byl typ výhružek, který byly tak klidný a tak vážně, jsem vyhodnotil jako vážně míněný, že jsem na ně musel nějakým způsobem reagovat. Takže jsem se dohodl s dotyčným, že ho vynechám. Jí budu dál drtit. Pač je celebrita. A bylo. Akorát se to nelíbilo jí. To naše dohoda. A tak to se prostě stává. Tady při těch jakoby hrách. Ty vlastně jsi několikrát už říkal, že jsi v rámci Bulváru i v rámci TV Barrandov vždycky nabízel lidem jenom to, co oni sami chtějí. Ano. Tady je Berlička. Napadlo tě někdy, že vlastně oni neví, co chtějí a ty můžeš formovat vlastně ten produkt, který oni pak sežerou? To není tak... Víš, jako že máš moc. Ano, to samozřejmě máš, ale obsah všech komerčních médií určují výhradně jejich příjemci, nikoli jejich tvůrci. Obsah těch médií je odrazem zájmu nás, jejich příjemců. To, co čteš, ten obsah, který vidíš v těch médiích, tak jeho hlavním určujícím faktorem je samozřejmě zájem těch, co ten bulvár živí, jeho zákazníků. A to je všechno. A to je celý. Pojď se na tu mambu. Ta mamba... Napadlo by tě někdy, že mamba v Hlubočepích bude 6 dnů na titulních stranách všech novin, že bude všude, tady byl první kolo voleb v té době. Lidi prostě zajímá mamba. A dneska máš takový měřící parametry a to všechno tak rychlý a zrychlý, že to vidíš hned. Už okamžitě můžeš reagovat. Okamžitě. Ty roboti dneska to už ani se díváš, jako má ten článek čtenost. Dneska nasadíš článek a ten robot ti do 5 minut ti hlásí, kolik to čte, jaký lidi to čtou, odkud to lidi čtou. Sám nás. Dneska speciálně v této době už vidíš na těch obrovských serverech vlastně s těma společenskými článkama. To je reálný odraz preferencí čtenářstva. Určitě to nevytváří novináři ani šéfredaktoři. Můžeš určující, tak se rozhodneš, třeba, že budeš dělat čmejdy. V Blesku se rozhodli, že budou bojovat proti lidem, co... Ano, tak vytvořili takovouhle věc a byli s tím velmi úspěšní. Ale zase, kdyby na to nereagovali čtenáři, tak by to ukončili. Jsou kauzy, u kterých si říkáš, to bude pecka, to taky pojedeme prostě 3 měsíce, ale hned dostaneš přes držku. Mm-hmm. Když to sama uděláš, je to tvoje vlastní akce, tak hned, oni ti to hned vysvětlí, tvoji zákazníci. Tohle nás nezajímá. A ta facka je strašně rychlá. Rádia, čekáš 4 roku na nějaký průzkum. Deník, jo, týdeník, čekáš týden, kolik se toho prodalo v těch trafikách. No a když děláš na té nově nebo v těch velkých online, tak to vidíš ve vteřinách. Hned to vidíš. Ta zpětná vazba je nekonečně rychlá. A ty jsi říkal v rozhovoru pro Radio Impuls, že jsi odmítal nabídky většiny seriózních plátků. Ano, dostával jsem nabídky, ano. Dostal jsem nabídku, já to neřeknu, ale dostal jsem nabídku seriózního, jednoho z nejslavnějších týdeníků společenských u nás, kterou jsem musel odmítnout. A proč to nemůžeš říct? Já nevím, jestli to je korektní. Vůči komu? Vůči tomu, kdo tam potom přišel ve skutečnosti. Mohl jsem být šéfredaktor týdeníku Reflex. Proč si to odmít? Já jsem to nemohl vzít, tu nabídku. Protože jsem měl smlouvu se stávajícím vydavatelem a ten ji dodržoval a byl jsem tehdy velmi cenný pro toho vydavatele. Extra bylo velmi úspěšné, vydělával hodně peněz a mě nepustil ten můj vydavatel. Mrzelo mě to. Přišlo to vlastně dvakrát a trochu mě to mrzelo. Jsem si říkal, ty vole, to už jako nikdy nepřijde. No. Zaduješ telku? Už skoro ne, protože prostě Parchanti tam mají furt puštěný ty dětský programy, už jsme jakoby bojují i o zprávy, ale hlavně o té televizi nic není. A to, co se tam sleduje, to nemůžu tady říct, že jo? Proč? Že by byl za blbečka. To nevadí. Mně se líbí Táma a král, mám rád Specialisty, byť to je samozřejmě remake německý, že jo, přepsaný, to je strašná tě sranda, oni jenom přepsali do češtiny ten německý seriál. Uh-huh. A Dáma a král se mi líbí a Specialisti se mi líbí. A Labirint vždycky už udělá strach, mám jako rád a mám řekl, kouká na ulici, já jsem o ní dlouho psal, taky se občasko podívám. Máme dobrý seriál český, na nově mají fakt pěkný seriály, ale nemůžu to říkat v dělním rozhovoru, že? Super. Fakt u té ulice vydržím.
Zahrajem hru asociací. Ano, jak to hraje? Já ti řeknu jméno. Ano. A ty řekneš první, co tě napadne. Mm-hmm. Slova, věty, cokoliv. Mm-hmm. Miloš Zeman. Hulvát. Lucie Bílá. Manipulátorka. Andrej Babiš. Strašně schopný, inteligentní chlap. Mimořádně schopný. Karel Gott. Bůh. A týraný důchodce. Tomio Okamura. Zmrt. Leoš Máreš. Profík. Simona Krajinová. Botox. Kazma. Dospěl. Marek Perchal. Špičkový profesionál světového kalibru. Jak to bylo s tou rasistickou tabulí? Ty jsi jednou řekl, že jsi byl autor, po druhý jsi řekl, že jsi nebyl autor. Já jsem byl v té době nástěnkář, tabule byla moje. Se to vznikalo v nějakém okruhu lidí a prostě nebudu, já nebudu prostě chcát na hlavu lidem prostě, který, já jsem za to nesodpovědnost, za tu tabuli a mrzí mě v té, já nemůžu jít dům od domu a vysvětlovat těm, co mi vyčítají rasistickou tabuli na Brandově. Tak kdo ti to vyčítá? A proč? Pražská kavárna mi to vyčítá, na sociálních sítích to se děje, kdykoliv se potřebuje někdokoliv otřít, tak tam dá tu tabuli, kde je Černok a vyčte mi, že jsem autor rasistické tabule. Většina těch lidí je neinformovaných, ani neví, jak to bylo doopravdy a ten zbytek, co to ví, tak to nenapíše. Tak to dobře mi tak prostě, dobře mi tak. No a co je špatného na té tabule? Chtěli jsme vychovávat, jak říkáš ty. My jsme si tou tabuli ušlechtilou vysvětlili tím, že prostě vyšel ten průzkum. A ve studiu byl to na Okamura a vyšel průzkum, který ukázal vlastně dobrýho vzorku, že prostě nejenom, že lidem dneska vadí bydlet vedle cikánů a kde koho, ale vadí jim bydlet vedle židů. 30% Čechů by mělo problém žít vedle židů. Tak jsme to vzali, ten dotazník, vyhodili jsme z toho židy, já jsem totiž syn žida, ale jsme na místo nich Kalouska. A zeptali jsme se Okamury, vedle koho bych chtěl žít von. Bulvár, čistý bulvár. A co je tím pádem na té tabuli špatného? No... Nebo proč to tak lidi vnímají? No lidi to vnímali normálně tu tabuli. Je to taky, oni tím to konvenovalo, těm příjemcům toho Barandova. Z barandovských diváků si jí nestěžoval. No ale, protože jsem s tím spojený já, tak je to snadnej terč. Je to rasistická tabule. Je to rasistická televize a tak dále. Skutečnost... A je to rasistická televize? Ne, Soukup je jenom obchodník. Je to jenom obchodník. Sice trošku to je střídím narcismem, ale prostě Soukupova televize je prostě televize pro... Jak jsi to řekl v tým DVTV? Počkej, takže to není rasistická televize, ale je pro rasisty. I kreténě debilové mají prostě právo na svůj televizní program. To jo, je to nerasistická televize, která dělá produkty pro rasisty. Ne, ale zve často prostě se v jejím vysílání prostě objevují extrémisté a vyznavači různých takové proudů. Ve skutečnosti se samozřejmě Jaromír Soukup snaží napodobit v americkou Fox TV, což je prostě pravičácká televize. Takže v zemi, kde 50% lidí volí Miloše Zemana, tam je každý týden pořad. Prostě je to prostě televize pro specifický prostě okruh příjemců. Inteligence se na ní určitě nedívá. Voliči Tomia Okamury ano. Takže je rasistická. Není rasistická. Soukup není rasista. Ne. Televize taky není rasistická, ne. Ale žerují rasisti. A nejenom ne, rasisti, ne. Žerují hlupáci. Na tu televizi se koukají hlupáci. Ty jsi řekl v DVTV, že jsi odešel z TV Barandov kvůli Brožový. Zajímalo by mě, jestli na tebe byla zlá, anebo vyvíjela nějaký tlak na Soukupa, aby tě propustil. Já jsem to nepitval DVTV, nebudu to pitvat tady. Řeknu k tomu jenom to, že ona zrovna patří k celebritě. Ona mě nemá rada programově. Ona prostě je z kruhu jakoby umělců typu Vašu. Ona mě považuje za naprostýho, za totálního zmrda, největší hyenu všech hyen. Nemá mě ráda. Vím samozřejmě proč. Proč? Jednou jsem jí předvedl, co umím. On si na ní nikdo moc nikdy nedovolil, právě kvůli Jaromíru Soukupovi, ale já jsem prostě jí...
Ona prostě tahala prachy z toho kovarčíka, dneska už neboštíka. A mě tenkrát zaujalo, že už dávno po skončení jejich vztahu, ona ho ještě jakoby dohrává, toho kovarčíka, ale už byla, už měla rozjetý projekt Soukup, já to netušil. A já jsem jenom, my jsme jenom vysledovali na takový večeři s kovarčíkem, bývalým. Tenkrát už jsem viděl, že jim přepsal barák. Tak jsme jenom nafotili a ty romantické večeři a na titulní stranu jsem napsal návrat k malému Kašpárkovi. To byla taková narážka na jinou věc a netušil jsem, že už má rozdělaný projekt Soukup, tehdy Kateřina. A to nikdy nepřizná. To jsem jí fakt strašně nasral. Já jsem jí nevědomky málem zbořil prostě miliardáře, který je určující, který potom byl určující a je určující pro další roky kariéry. Kvůli tomu mě nenávidí. Kvůli tomuhle tomu. Nic jsem jí neudělal. Normálně jsem jí... Jak se ta její nenávist projevuje? Tak ženská nenávist je strašná. Ženské intriky jsou přece nekonečný. No, jak se projevuje, tak nakonec... Když dostane tu možnost nějakým způsobem se ti pomstí, no tak se ti pomstí, já jsem taky mstivej, no. Já chápu jako její pohnutky. Jsem nebyl první ani poslední a to prostě to tak je, tak... Ona má jako rád jako málo koho, má prostě vliv a já prostě opravdu stělesňuji opravdu totálního zmrda jako v jejich očích, jako hajzla. Tak nechtěla, abych byl na obrazovce stejné televize, jako byla ona. A tak dále, no tak jsem, a to je normální, akorát v tomhle případě prostě jsem stál proti partnerce generálního ředitele, no. A ten generální ředitel se díky mému vztahu s ním dostával do komplikovaných situací, kdy vlastně doma ještě poslouchal o mě, že jo, tak ten kalich jakoby přetekl. Co stand-up, komedy, sleduješ to, máš přehled? Mnoho přátel, co se tomu věnujou. A před nějakým časem jsem dokonce přijal nabídku Luďka Staňka a Milše Čermáka a vystoupil jsem s nimi. Přežil jsem to a uvědomil jsem si, co jsem už tušil další dobu, jak nesmírně náročná to je disciplína. Vylézt před lidi a pobavit, jsem viděl, že je těžké. Jsem syn komika. Ale ten stand-up je ještě něco jiného. A abych tam přežil vlastně těch svojí pětimotovku, jsem se to musel fakt připravit. Obdivuju stand-up komiky. Včera jsem objevil Tomáš Reinz, včera jsem objevil novýho a opravdu jako hluboký respekt. No. Není to fakt jako prdel. Zkusil jsem si to, velký adrenalín, děkuju, už ne. Co americký? Teda. Jeden se mi líbí, takový ten černok, co je strašně nekorektní, ale ono, jestli, má smysl to ještě sledovat, že jo, tady v té době. Zkrat všechno, co je americký, už je vlastně, už musí být korektní. Už to asi nebude ono, že jo? Já vlastně nevím, kde by vlastně byli ty naši stand-upisti současný, kdyby to tady bylo jako v té Americe. Ale a nepřijdou ti naše stand-upisty trošku opatrní? No to právě jsem objevil toho Reinz. Okay. Ten je nekorektní, ten se dělá legraci z dětí, ze smrti, ze nemoci. Tohle miluju, tak ten... No, opravdu brutální jako humor. Opravdu je přísný. Reinz se jmenuje. Přísný frér. To se mi líbí. No jsou měkký. No ale v Americe se byly tvrdý, ty největší hvězdy a byly dneska, že jo. Dneska přemýšlím, co na celé děláte před 8 lety. Já mám tady ten humor taky rád, no. Doporučuji, Reinz, to by to láká, jo. No jako ne, to bych vůbec nedala, ale ráda se na to koukám. Jsem myslel, že umřel, jsem 3 dny nespal před tím vystoupením. Čím to je? Já jsem měl trému z toho. Jako, že nebudeš vtipný? Ano. Jo. Jsem si nebyl jako úplně jistý. Jsem tady vyprávěl, protože jsme točili, že jsem s kapitánem Demo vystoupil před plnou Roxy jako rapper, taky jsem si nevěřil. Člověk má před tím jako fakt jako respekt. Strašný, vylézt na jeviště a pobavit lidi. Jsem to tátu vždycky obdivoval. A když jsem psal scénáře, jsem mu pomáhal, tak jsem věděl, že na Nově v té době musí divák každých 18 sekund musí zařvat smíchy, musí být fór. A teď sám, když jsme ty lidi, a vtipný jsem byl, dobrý to bylo, ale chystal jsem se na to týden a 3 dny jsem nespal kvůli tomu. Hrdý stát se syrských sirotků bát nemusí. Znamená to, že nejsme hrdý stát? Nejsme hrdý stát. Jsme při zdi sráči, uplakánci, zbabělci. Historicky jsme vždycky šli, my jako Češi jsme vždycky šli, vždycky jsme olix bet. Vždycky jsme se podvolili tomu silnějším, nebojovali jsme. A to je vlastně čirý populismus. Jo, prostě hrdý stát se nemusí bát přijmout 50
syrských sirotků. Andrej Babiš by neměl problém s 20 tisíci syrskými sirotky. Ale nemůže. Nemůže. Jsi vlastenec? Jsem vlastenec. Jsem vlastně hrdej, jsem hrdej Čech. Miluju to tady, jsem vlastenec. Šel bych do války bojovat za Českou republiku. A nejsem nacionalista. Jsem kosmopolitní člověk, otevřený. Vlastenec by vlastně měl přijmout 50 syrských sirotků, že jo. Na vlastenectví není nic špatného, nebo na patriotismu. Ale ten nacionalismus prostě v těch svých jakoby určitých podobách je strašně vlastně nebezpečný a furt to takový historicky opakuje a Němci taky vlastně nebyli hrdý národ tenkrát, když mě strašně mrzí, když jsem jakoby označovaný za vlastizrádce, jo. Protože mám pocit, že jsem větší vlastenec než všichni ty islamobici dohromady. A já když říkám na parlamentních listech, schválně, když provokuju a říkám, že by se ty kéténi měli měnit za tři Syřany, no to je vlastně pravda. To je vlastně strašná prostě jako nekvalita. Já nechci prostě, že jo, aby moje děti že jo, vyrůstaly prostě ve společnosti, která prostě opovrhuje lidma jiných ras, jiného rasového vyznání. Já to nesnáším, asi to je židovství mého otce. Já nevím. A to židovství se na tobě nějak podepsalo? Podle mě nejenom jsem chytrej, ale no ne, jenom prostě tak měl jsem židovské prarodiče a mám spoustu židovských příbuzných a zažil jsem je, že jo. Vím, jak můj děda s babičkou prchali do Palestiny před Hitlerem a můj děda vídeňský žid po návratu vlastně do vlasti našel celý 13 členy rodiny jenom jednu pološílnou tetu. Jeho sestra zahynula v koncentračním táboře, jeho otec zahynul v koncentračním táboře. Když vlastně ten davový hospodský člověk, který v době těch krizí, že jo, potřebuje tu pevnou ruku a ten směr, tak bouchá po pěstí do stolu v té hospodě, tak ten taky zvolil toho Hitlera tenkrát, jo, v tom 1933 v tom Německu. Jsou to prostě strašně nebezpečné tendence. A navíc teda, ale podotýkám, já prostě s těmi lidmi soucítím. Já jsem to ještě v tomhle tom jako, mě je jenom líto. Já je chápu. A nejde jenom o ty, co plavu po tom moři s těma dětma, jo. Ono, vlastně ten člun je taky... Já rozumím lidem, co jdou za lepším. Říkáš, že tyhle tendence jsou nebezpečný. A když pracovat na Barrandov, kam chodí Okamura? Já tomu nerozumím. Mediální skupina Barrandov je skupina, která má po sebou asi 27 médií a 5 televizních stanic. A ten Jaromír Soukup, prostě ten program je hodně politický. On si všiml, že prostě určitá část diváků to je ochotná prostě tohleto konzumovat prostě jakoby non-stop. Je to jeho televize. Neporušuje žádný zákony. Jo. A ten Okamura je zvolený politik demokratickou prostě nějakou poměrnou částí obyvatelstva. Tak řekni mi jenom prostě, jestli máš nebo nemáš strach, že ty tendence se budou vyvíjet. Ne. Vadí mi ten náliv té společnosti, ale nezvítězí nějaká anarchie, nějaký nacionalismus. Nebude další světová válka, nebudou další koncentrační tábory. Ale vadí mi prostě nálady ve společnosti a trendy, který prostě národ, který furt někam utíkal, který národ emigrantů, národ uprchlíků, teď najednou jsme sami vlastně, nejsme ochotní přijmout jiný uprchlíky. Žijeme v blahobytu. Podmínky, jaké jsou v České republice pro život a pro život ostatní, 95% obyvatelstva nemá zeměkoule takovýhle podmínky. Žijeme ve velmi prosperující části světa, žijeme v Evropě. Česká republika je ráj. Tak my jsme byli solidární, ne? Ty jsi čerstvě starostou Řeporyjí. Tady tvoje politické ambice končí nebo začíná? Končí. Já jsem mimo svůj volební obvod nevolitelný. To není alibismus, to je prostě fakt. Přesvědčovat nějaký širší akční rádius nebo nějaký širší perimetr rozšířit by bylo skoro nemožné. Ne, já jsem volitelný jenom ve svým volebním obvodu. Nepředstavuji nebezpečí pro oblastní regionální politiky z ODS. Ty jsi šel do bulváru kvůli penězům. Na TV Barrandov jsi šel kvůli penězům.
Budeš teď kvůli penězům brát úplatky jako politik? Nejenom, že nebudu. Naštěst... Jak ti to mají nosit? V krabici od bot? Ty musel dělat vrcholnou politiku. Já jsem to šel dělat fakt čistýho patriotismu. Já jsem opravdu strašný lokální patriot. I kdybych chtěl být skorumpovaný starosta, ono už to dneska asi ani nejde. Já nevím. Já jsem tady získal tu podporu tím, že jsem tepal do podobných nešvarů. Otázka je, až to přijde, jak zareaguju. Ale my jsme stejně nastavili takový mechanismy, abychom podobným situacím jako předcházeli. Kolik by si vzal? Jako úplatek? No. Jako za co? Nevím, třeba, že by tady nějaký developer chtěl postavit zámek. Já tady žiju. Na tom moje hřiště. Já celý život žiju. Takže to je ten problém. 100 milionů třeba by ti nabídl. 100 milionů? To... Já tady žiju celý život. Tady chovám děti. Já tady mám opravdu rád. Ok, 200. Ale jo, tak to jo. To jo. To by to třídě jednu pustil. Já to jdu fakt jako čistýma úmyslama. Díky to hloupost. To nedává smysl. To má dělat senior. Já budu nejmladší starosta v dějinách Řepory. To nedává žádný smysl v produktivním věku dělat starostu takovýhle městské části. S dnešníma kontrolníma mechanismama a s tím platem já mám honit prachy a nedělat komunální politiku. Pojďme se pobavit o pokro. Jak jsi k tomu přišel vůbec? Já jsem byl pokrový novinář. Já jsem byl najatý takovým štábem. Blackjack. Bych nemohl točit pokrový reportáže pro největší český pokrový web. Tak jsem točil reportáže z český pokrový tour, hraju profíci a pak jsem kartář od malička. Tady v Řeporích, já jsem fakt jako karbaník, já jsem opravdu se tím živil jednu dobu. To má jako, tak jsem natáčel o těch pokrových hráčích a jsem si všiml, že tu hru, kterou hraju, bych možná mohl taky jako hrát. A to ti bylo kolik? To mi bylo takových, já nevím, 28, nebo asi 10 let. A protože jsem měl možnost sledovat ty nejlepší, tak a učit se o těch nejlepších, no pohltilo mě to velmi. A protože jsem tenkrát, to tady bylo vlastně to začínalo, takový ty fenomény těch pokrových celebrit, tak jsem měl kliku, že si mě vybrali jako vlastně takovou pokrovou celebritu, která bude propagovat pokr a že mě platí ty turnaje. Já jsem začal vyhrávat. Takže jsem dostal profesionální smlouvu a vlastně 5 let jsem si nemusel platit turnaje a velký štěstí jsem zažil s pokrem. Miluju tu hru. A je to jako dobrá průprava do života, mimochodem využiješ to v mnoha jakoby jiných životních situacích. Jak? Odhad, správný časování obrany a útoku, sebekontrola, sebeovládání, gesta, čtení, dneska, když budeš stát na diskotéce a pokud tady bude ožralá buchta a bude se nadechovat nosem, tak ti dá pěstí. Chci ti dát pěstí. To mě naučil pokr. Několikrát už to jako pomohlo. Kdo se nadechuje nosem, chystá se k útoku. Všechny takové ty nonverbální knížky, ty nonverbální komunikace, u toho pokru poznáš. Nesmírně zábavná, komplexní hra, která se stále vyvíjí. Miluju pokr. Kladně nemám moc času, ale miluju pokr. Tři vlastnosti, které musí mít dobrý hráč pokr. Disciplína. Nemám. Mluvím o těch svých problematických. Trpělivost, což s tím sice jde ruku v ruce, ale ne tak úplně. Trpělivost. Musíš mít koule. Zároveň. Protože bez těch koulí to nejde. To neumíš blafovat pak, když nemáš koule. Ano. A v tom pokru bohužel těch hezkých kombinací chodí málo a ty musíš těch her hrát víc. Nebo to ještě řeknu jinak. Ta pokrová sehrávka, každá ta jednotlivá hra končí dvěma různými způsoby. Buď na konci zůstanou nějaký hráči, ukážou si karty po několika sázkových kolech a ta lepší karta vyhrává, nebo svými sázkami donutíš ostatní soupeře během těch sázkových kol složit. Ani by si karty ukázala. A tímto způsobem, tím druhým, vyhráváš 70% těch potů. Takže po několika letech hraní pokru nenu zjistíš, že nepotřebuješ vlastně žádný, že ty pokry jsou dva. Vlastně, že to jde hrát i s bílýma kartama. No. Takže ten pokratý soutěžní úrovně je vlastně úplně už jiná hra. Je vlastně neustále, jenom si s někým vyhrožuješ a tlačíš na něj. Takže to, je to trošku o té psychologii a o té psychice. Chceš odbourat tilt. Přijde nějaká buchta, neumí to hrát a sebere ti půlku toho těch žetónů. A ty jsi v nervu. Takže na ní útočit, takže se jim mstít, že jo, si to... Dlouho jsem se musel učit se uklidnit. Hodně tě to naučí jako sebekontrolu, ten pokr.
my jsme se bavili o nevěře. Ty bys si odpustil nevěru? Já nevím. Před pár lety bych ti řekl ne, dneska už možná třeba jo. Člověk je starší, že jo. Já si totiž tak strašně vážím té rodiny a toho vztahu, který mám, že žijeme ve velice rychlé době, která nepřeje vztahům, době sociálních sítí, sám jsem mi pár vztahů zlikvidoval, takže si strašně jakoby vážím té svojí rodiny. Počkej, tobě tady něco lítá? Pro mě to vlastně to úplně jako ještě jednou. No, pro mě vlastně ta rodina je úplně to nejdůležitější. V tom showbiznesu nikdo nemá pořádný, nikdo má vztah, ani ty novináři, ani ty celebrity, všichni mají rozlašený ty osobní životy a já se strašně považuji toho, že mám takový fungující rodinu a šťastnou, jako a ty děti a tu manželku, já se strašně jako chráním tohleto, mě to dává strašně jako sílu. Když máš doma tu pohodu a ten rodinný kryp a ty děcka, tak můžeš vlastně skoro všechno. Já je nemít, tak já bych zdaleka nedělal to, co dělám, já bych nikdy nemohl dělat toho víte nebo takovýhle věci. A prostě tím, že můžeš přijít domů a tam máš tohle, tak můžeš všechno vlastně najednou. Že pro mě ta rodina je strašně důležitá. Já si nejsem úplně jistý, kdy mě manželka podvedla, že bych nebyl schopný to odpustit právě kvůli tomu. Já jsem strašně zase to hýčkám, tu rodinu, strašně. U nás v rodině se nikdy nikdo třeba nerozvedl. Jo, prostě u nás v rodině se tohle nepěstuje. Tak nevím, jestli bych, a možná jo, možná bych byl schopen odpustit nevěru. Ty jsi řekl, že bys rád svým dětem předvedl něco většího než bulvární hyenu. Co bys jim chtěl předvíst? No nechtěl jsem, aby tatínka vnímali jako bulvárního novináře, jako krále bulváru. Když jsem odešel z bulváru, tak byly Lauře 4 a ona už vnímala, co dělám. Tak... Spíš mi řekni, co chceš svým holkám předvíst. Chci by na ně být pyšný. Jak to dosáhneš? No, společenským postavením a páchaním dobra, že jo. Že se budu úspěšný starosta, spravedlivý král, tak to bude mnohem lepší, když budu úspěšný bulvární novinář, jo. To asi nedocení. Tak dáme teda anketu? Ano. Budeš vybírat? Ano. Tom 2 nebo Phil Ivey? Já Dvana miluju. Phil Ivey je nejlepší hráč pokeru na světě, ale já mám rád Dvana. Nejlepší poker face. Miluju Toma Dvana. Doporučuju na YouTube jeho videa. No. Miluju Toma Dvana. Nechtěl bych s tím ráhendu. Logoped nebo psychiatr? Psychiatr. Kateřina Brožová nebo Kateřina Kristelová? No Brožová, to tady těsně. Sex nebo fotbal? Fotbal. Koho by si vzal s sebou na pustý ostrov? Standu Vlčka ze Slávie. Proč? Protože to je jediný člověk, kromě mojí manželky, který by řekl skoč, tak skočím. Bez rozmyslu. A to pochopí jenom... Proč by si nevzal manželku? Ježišmarja. jenom to ne. To bych nechal doma. Já bych tady chtěl se Standou Vlčkem. Povídat se s ním o Slávii. To je nejlepší vlastnost. Mám sociální cítění. Velmi silně vyvinuté. Nejhorší vlastnost? Jsem mstivý. Nejlepší den tvého života? Když se narodila Laura. A když ten Davoček dal ten gól a jak se Amsterdam 2-1 Slavě postoupá do Ligy mistrů. To bylo skoro srovnatelné. Z čeho máš strach? Ze ztráty blízkých. Z toho, že Slávě zase zkrachuje a bude v hajzlu. Ale jestli se něčeho doopravdy bojím každý den. A jestli něco mě fakt trápí. A jestli něčeho mám doopravdy strach, ne z prdele, tak o svoje děti. Já jsem extrémně ustrašený rodič. Se strašně bojím o svoje děti. Kdo je tvým vzorem? Otec. Dobrý člověk. Otec je dobrý člověk. Nikdy jsem neslyšel, že by někoho drbal. Židi miluju své děti. Otec je dobrý člověk. Opravdu vzorem je můj otec. Všem je respektovaný, uznávaný, dobrý, slušný člověk. A tvůj politický vzor? Já jsem měl rád Thatcherovou.
Mně se líbilo, jak se s tím nesrala. Co je svoboda? Peníze. No, svoboda je to, co si vlastně, to, co si uvědomíme, že jsme ztratili, až do ní opravdu přijdeme. Svoboda je to, co si neuvědomujeme, že máme. Strašně lidí si připadá dneska nesvobodných, připadá si limitovaný vším možným. Jo. Mají pocit, že jsou strašně nesvobodní, ale ve skutečnosti žijeme na nejsvobodnějším místě na planetě. Máme tolik svobody, že bychom měli fetovat tu svobodu. A právě protože máme tolik, tak si neuvědomujeme, jak je cena. Co řekneš Zemanovi, až ho potkáš ve výtahu? Nic. Netroufnu si mu něco říct. Děkuju za Real Talk. Já děkuju za pozvání. A tam těžkou bulvární hádanku. Fakt těžkou, ale z reality. Točíte to? Dá se to dohledat. Počkej, nejdřív nám musíš ukázat soutěžní dárek. Jo, takže já mi řekni, že jedeme. Jedeme. Já mám na sobě svoje nejoblíbenější tričko. Opravdu nejoblíbenější tričko. Mimochodem, hodně lidí se mě zeptalo, odkud ho máš, kde jsi ho vzal. Já ho chci taky, to tričko je boží. Tak já vám ho dám, protože je boží, takže i propocený vodem bude výborný. Je fakt skvělý to. Já ho vyperu, neboj. Je fakt skvělý to tričko. Já ho dám hned, ale nebude lehké se k němu dostat. Povídej. Bude to bulvární, já to osobně na to dohlídnu a budu moc zvědavý, jestli vůbec to tričko někdo získá. To si piš. Já o tom nepochybuju, že máte chytrý diváky. Počkej, nesmím dávat, jenom na ten mikrofon. Jo, vidíš, tak já se nesvíknu, víme, že tady v tom pořadu. Dobře. Takže, já se věnuju taky krizové komunikaci, která je v tom segmentu bulváru velmi častá. Obrací se na mě celebrity v těch nejhorších chvílích a potřebuju pomoc v krizové komunikaci s bulvárem, s veřejností, než přijde průser. A existuje v historii show bulváru několik krizových komunikací, které byly fascinující. Například, když Leoše Mareše nachytali tady v bordelu na Butovicích, tak úspěšně tvrdil, že tam byl unesen. Ale jediná historka tohleto všechno přebyla. Může se dohledat na internetu, je to zhruba 10-12 let, kdy se imitátor Láďa Hron dostal do velmi nepříjemné situace, kdy byl nafocen paparazzi deníku Blesk ve vídeňském Prátru s velice mladinkou dívkou, ještě dokonce nebylo ani 18 let, na ruském kole a bylo evidentní, že si ženatý Láďa asi tajně vyrazil do Rakouska. Budilo to ten dojem. Paní Hronová počítám řádila a po dvou dnech usilovného přemýšlení ve štábu Vládi Hrona přišel jeho mluvčí s vysvětlením toho, jak se ocitl Vláďa Hron s nějakou 16-letou lolitkou na tom ruském kole v tom Prátru. A já se vás ptám, jaké bylo to vysvětlení. A vyhraje ten, kdo? Vyhraje ten, kdo do té diskuze napíše, co tehdy mluvčí Vládi Hrona odpověděl bulváru na tu otázku. Počkej, a když to napíše 100 lidí, tak jak máme vybrat z těch 100 lidí? Tak ten, kdo to napíše jako první. A ono to není úplně jako jednoduchý, ale dá se to dohledat. A když třeba někdo vymyslí lepší důvod, než byl ten tak skutečný? Vyhraje v tom případě, že nikdo jiný na to nepřijde. Ještě lepší. Ale můžu vám říct, že ta výmluva byla spektakulární. Tady si neumím představit, že by větší píčovinu někdo vymyslel. Něco tak neuvěřitelného nemá obdoby v celosvětovém bulvárním kontextu. Ok, ale pojďme to říct tak, že ten, kdo vymyslí lepší píčovinu, ano, než byla ta původní, ano, tak ano, to tričko vyhraje. Lepší, ještě horší výmluvu. Ze všech nejhorších výmluv, tu nejidiotčtější, ještě idiotčtější, podle mě neexistuje, tak to tričko vyhraje on. Tak moc díky, Pavle. Vážíme si toho. Co jsi pro vás neudělal? Krásný. Thank you.